Proč jste vůbec odjel jako biolog pracovat do zahraničí? Takže jsem skončil jako rostlinný biolog v Německu, byla úplná náhoda. Původně jsem chtěl do Brazílie zkoumat vitamín C v pomerančích. Kdy se biologie stala vaší vášní? Biologie mě zajímala od malička. Vyrůstal jsem na vesnici a běhal jsem se starým ruským dalekohledem na ptáky. A pak někdy kolem 10. 11. roku mě chytla chemie. U té jsem zůstal, vystudovali. No a věda jako taková mě chytla hned, jak jsem ji začal dělat. Řekněte, stýská se vám po České republice? Velmi. A po čem nejvíc? Rodina, přátelé, posezení nad sklenkou vína, české vtipy, ta schopnost dělat si legraci úplně ze všeho, včetně vážných věcí, to jsem nikde jinde nenašel. No to asi ani nikde nehledejte. Jste nejmladším držitelem ceny neuronů za celoživotní přínos vědě. Co tomu říkáte? Že to čas určitě spraví, ale do důchodu se zatím nechystám. Co pro vás ta cena znamená? Je to česká cena, takže víc než cokoliv jiného, jiné ocenění, jaké jsem kdy dostal. Je moc příjemné vědět, že lidé v Česku o mě vědí a váží si mé práce. Co je zdrojem vašeho úspěchu? Tak asi nejsem úplně hloupý a mám dar vidět cesty, které vedou k cíli a bez tvrdé práce to nejde, takže jednu dobu mě to úplně pohltilo a pracoval jsem jako šílený. No a taky je v tom velká dávka štěstí, takže jsem byl ve správný čas na správném místě. Jak byste mi popsal svůj největší pracovní objev, kdybychom na to měli jenom cestu výtahem? Přišli jsme na to se svými kolegy, jak to rostlina dělá, že přizpůsobí svůj vývoj k prostředí. Jak ví, kde je nahoře, jak ví, kde je dole a jak ví, odkud přichází světlo a podle toho můžou kořeny růst dolů a slunečnice se otáčet za slunce. Jaká je, pane profesore, podle vás situace v české vědě? Obrovský lidský potenciál, spousta vynikajících a velmi zapálených vědců, ústavy díky podpoře Evropské unie špičkově vybavené a díky tomu dělají také špičkovou vědu, ale obecně chybí nějaká ucelená moderní koncepce vědy. V čem je situace v Rakousku, kde dnes působíte, lepší? No, protože tam ta koncepce nechybí. Velmi brzo pochopili, že každý peníz rozumně investovaný do základního výzkumu se zemi několikanásobně vrátí. A to v nových firmách, nových patentech, přilákaných kvalifikovaných lidech a k tomu jako prestiž a lepší vzdělání jako bonus. A co vy a armáda? Slovodník Frimal, Československá armáda, chemické vojsko, pane generále. Bylo mi ctí vás poznat. A prosím, udělejte všechno pro to, aby si Česko nějakou tu nezávislost udržel. No, nebývá úplně zvykem, že Svobodník vydává pokyny generálovi, nicméně v tomto případě to beru. A děkuji vám za rozhovor. Děkuji taky.